ty? Pašeka. A odkud jste? Já od Vochova. Já jsem z Vochova. Takže chodíte do školky ve Vochově? Jo. Všichni? Jo. A ty se jmenuješ? Matějka. A ty? Emička. A co se vám nejvíc líbilo zatím? Mně se nejvíc líbily ty bará. A tobě? Mně taky. Líbily tady ty paráky. Mně taky ty paráky. Mně taky ty patáky. Dobře, já vám děkuju. A první, druhá třída? Druhá. A jak se ti tady líbí? Dobře. A co se ti líbilo nejvíc? Zatím se nelíbilo nejvíc ten fotbálek a střela. Mně se nejvíc líbily ty paráky. A to? Mně se nejvíc líbilo to cvičení přeskakování. Dobře, děkuju.